A ona tam bude mít k dispozici nějakou asistentku, jako ta maminka, celou dobu? No, aby si nemusela třeba vařit sama tam něco, nebo ta... Na to tam má ty doprovázející osoby, ty dva tatínky, jak jste říkal. Ty jí můžou vařit, jo, ne? No a když nepřijdou? Ne, to já třeba něco jim do toho vletí. Bude tam mít porodní asistentku. Naším cílem je, aby ty porody, které kdy rodí maminky bez jakýchkoliv komplikací v těhotenství, kdy to miminko při všech vyšetřeních nevykazuje žádnou patologii nebo nějaký náznak, že by tam ta patologie mohla vzniknout, tak aby u těchto porodů, ale i v předporodní péči asistovali porodní asistentky. Dobře. I to je tam možný. Jo? Ano. Ne, tak je důležitý vytvořit tu iluzi domova, to oběma těm partnerům pomůže, jak je to stmelý. A jídlo, to si tam objednají od někud, nebo tam vaří Bůlovka jako? Tam vaří. Někdo byl na Bůlovce. Někdo byl na Bůlovce? A kdo stal hysteráček? Tam vaří Bůlovka, ale no, musím říct, že my jako personál to jíme taky. Taky? Taky. No tak kolik let to jíte vy třeba? Já jsem na Bůlovce teprve rok a půl. Takhle, můžu se vás zeptat, kolik vám je let? 42. Vydržím ještě chvíli. Takhle, mě to zajímalo v kontextu s tou stravou. Jako. S stravou, já jsem předtím... Na Bůlovkovské stravě jste rok a půl? Rok a půl. No. Předtím jsem byl na stravě v jiný nemocnici. No, tak, takže... Jo. Tak jestli jste byl v jiný nemocnici, tam moc velký rozdíly nejsou. Bohužel. No. Ale vypadáte dobře, to jako děkuju, vypadáte dobře, děkuju, pane doktore. Bych pár Bůh ví, jak byste vypadal, kdybyste měl normální stravu, ale... To je samozřejmě otázka. To samozřejmě je daň tomu povolání nebo tomu zaměstnání. No a teďko je trend, to za mě nebylo tak úplně, teda pak už jo vlastně, že jsou tam ty muži u toho. Mm-hmm. A myslíte na ty muže taky teda? Myslíme na muže. No. My jim nabízíme řadu možností, aby se třeba necítili tlačený k tomu, že u toho porodu musí být, no, i když by nechtěli. No. Takže jim dáváme na výběr a říkáme jim, všechno je normální, na čem se s vaší partnerkou domluvíte. No, ale tam má paní, tak ona sleduje tu jeho reakci, on je tam ve zvláštním stavu, kdy vy se ho ptáte, jestli se chce účastnit porodu nebo ne, a ona na něj jistě zvědavě hledí. Kouká, jemu je hloupý říct, že ne. No, a já jsem třeba celkem neměl takovej zájem, protože jsem z toho byl na nervy, ale přišel jsem s kamerou a ten doktor řekl, když máte kameru, já vám dám dobrý místo. A byl jsem tam celou dobu. Měl jste dobrý místo. No, já jsem byl opřený od toho doktora, protože já na to nebyl vybavený. Ale jako od té doby to obdivuju teda, na druhou stranu. Je hezký, pokud oba ty partneři ten zážitek porodu sdílí, ale ne vždycky to chtějí. Hmm. Tak my bysme... Ale někdo na to nemá. Na ně neměli tlačit, že to tak musí chtít. Že ten chlap křehkej. Tak musí to být jejich vůle. Ale musím říct, že nám tatínci moc neomdlívají u ne. porodu. A máte tam pro ně nějaký bistro nebo něco potom, když už je po porodu a chce si ho odfrknout? Po porodu ta žena, která porodila s miminkem, s partnerem, zůstávají 2 hodiny v té porodní místnosti. Jako takže... ohladu a ožízní jenom spolu. Ne, můžou se napít, můžou se najít. A to jídlo, tam... to je Bůlovka teda, nebo si, co si přinesou? Nebo... To je obojí, to obojí, je jo. Kombinace. Bůlovka, co si přinesou. Čili po porodu 2 hodiny mají čas pro sebe. Přesně tak. To vědí dopředu, že to tak bude. Přesně tak. A po těch 2 hodinách? A po těch 2 hodinách odjíždějí na oddělení 6 nedělí. A zase spolu? Čili on ten chlap tam může být 6 neděl s ním? Chlap tam může být tak dlouho, dokud je to potřeba. Opravdu? Opravdu. A účtujete to nějak? Účtujeme to. Účtujete, ano. Vy jste tam byl těch 14 dní zadarmo? Ne, já jsem dělal, že tam nejsem, že jo? Já jsem na noc chodil spát domů. Jo, jo. No. Ale to účtujete toho, že ta žena to má v rámci pojišťovny? Ne. Když ten partner tam přespává, no, tak mu to účtujeme v rámci nadstandardní služby. No, ženě ne, ne? To záleží na nich, jak se domluví, kdo to zaplatí.
No, tak ta žena má právo tam přespat, když tam rodila, ne? Žena ano, samozřejmě. No, že ale jste ji neúčtovali, že tam leží chuděra. Ale pokud je to nadstandardní pokoj, čili no, nadstandardní třeba jednolůžkový s koupelnou, se záchodem na tom pokoji. Nadstandardní, normální lidský pokoj, když normální, to je. Normální, přesně tak. To, co všichni máme doma. Co máme zhruba doma, tak když dostaneme v nemocnici, tak to zaplatí. Tak to účtujeme i tý ženě. A ten běžnej nelidský pokoj, tam je jich kolik? Na nelidských pokojích jsou dvě nebo tři ženy. Dvě nebo tři. Ale samozřejmě mají tam taky sprchu a koupelnu. Já myslím, taky může, že řeknete, že tam. Může tam nemají. Prosím? Může tam nemají. Tam může? Ty tatínci s nima nepřespávají. Nepřespávají. No, a co si myslíte o tom, jak ty lidi si skladují někdy ty... Embrya? No nejen embrya, spermie, všechno možný. Obecně asistovaná reprodukce je obrovská pomoc pro ty páry, který nemůžou mít děti, takže jistě ty, kterým se podařilo otěhotnět pomocí asistované reprodukce, tak jsou velmi rádi, je to obrovská pomoc. A v rámci asistované reprodukce samozřejmě se snažíme získat co nejvíc těch embryí, který pak můžeme zavádět do dělohy a tomu páru pomoc k tomu, aby otěhotněl. A někdy se stane, že těch embryí mají víc, než potřebují. To je. No, dobře. No, ale oni skladují často i spermie, ne? Spermie se skladují velmi dobře. Jo? Mm-hmm. A kde? V tekutém dusíku. Díky. Tekutej dusík, to je ten problém s dýzlama, ne? Tam je to oxid dusíku. Kdybychom mohli skladovat spermie v nádrži. Dobře. No dobře, já myslel jsem, jako, to je budova na to nějaká? Nebo... Na to jsou spermatické banky. No, a kde jsou banky v Praze třeba? Při centrech asistované reprodukce. Těch je spousta v Praze, jo. Po celé České republice. Čili když je centrum asistované reprodukce, má svou banku? Ano. Je to hlídaný, aby tam nedošlo k nějakému přehmatu? Nebo? Je to velmi pečlivý. Jo, hlídaný. Tam je to háklivý, to si umíte představit, že? Velmi. Protože pak koukáte najednou, co se vám doma objeví, že? On je to soused, jak když vyšel. No, ale tak ten obor prochází nebývalým rozvojem, že jo? Jako řekl bych takovým širokospektrálním, že tam jsou ta umělý oplodnění, teď jsou tyhle ty věci, které na to navazují, ty druhy porodů, teď osvojování dětí, já nevím co, všechno je to hodně. Náhradní matky. Náhradní matka je co? Náhradní to je ta, co odnosí ten plod. Přesně tak. Jo, to je takový jako taxik vlastně, že přiveze to dítě té rodině. Ona ho odnosí, až do 9 porodí a pak ho předá? V České republice to není nijak zákonem ošetřený. Čili? Respektive náš zákon se k tomu vůbec nevyjadřuje. Aha. Samozřejmě pro některé páry to může být obrovská pomoc, protože jinak to dítě mít nemohou. Ale někdy mohou ty náhradní matky být i nadužívány. Jo. A jako kolega vědec už jste slyšel o tom, že se dokonce zkoumá, že by žena nemusela absolvovat celý to těhotenství těch 9 měsíců, že by stačilo třeba jenom 4 a pak by se ten plod dal na nějakou biologickou podložku, kde by... Se na mě díváte jak nevědec. A... Tam by se ten plod dovyvíjel a pak v určitém období by dozrál. Jako. A ty rodiče by se na něj chodili dívat? Ne, vždycky? Tak pak by takzvaně sklidili děti. Ty, ale že vlastně by nemusela žena absolvovat celý to těhotenství. Všech 9 měsíců a třeba jenom ten začátek a pak už by dozrálo na té biologické podložce. A to slyšel v rádiu. Ano, mezi kolegy, námi kolegy vědci se to říká, no. Ale já si myslím, že ta žena je ráda velmi často za to těhotenství. No, ale to já vím, ale jestli vědecky jste to zachytil. Ano, toto jsem zachytil, ale ještě nejsme ve stádiu, kdybychom to uměli. To vím, ale mě to zaujalo, že jsem si představil, že tam je místnost plná těch zrajících dětí. Mm-hmm. A někdo chodí a říká, tenhle už bude zralé. Tamhle holka, koukám se, klube už taky. Ano. Že takový tak vývoj. Neumíme. Ale co třeba umíme, operovat děti v děloze. No to vy. Ještě předtím, než se narodí. Narodí, no. To tak jo, to je pod mikroskopama, že jo. A dokonce operuje se srdce.
Ano, se mě reč. Taky. Já vám to dávám jenom, abyste viděl, že jsem fundovaný. Jako, že to, i když si to neumím představit, protože to musí být mini orgán, takže ještě, přece se to dělá proto, aby to dítě bylo schopné absolvovat ten porod. Přesně tak. Vidíte, jak já to mám zařazený hned. A do toho dělal. Já koukám. Ale já jsem z doby, kdy já nesměl do porodnice. Ano, kdy se mávalo sokem. Ano, mávačka. Bylo vám jedno, kdo vám mává zpátky, ano. Ale... Tam jste odevzal kytku ve vrátnici, tu si vzal vrátní domů, dal to svojí ženě a vy jste tam mával a nemohl jste dovnitř. Jo. Takový zvěrstvo. Tak já doufám, že jsme se posunuli a že ty centra porodní asistence ale budou další posunout. Tak se nám někdo diví, že jsme roztěkaný, rozumíte? Jsme prošli takovýmhle hulváckým obdobím. A zanechalo trauma, no, jak se říká. No, když se řekne porodnice, tak mám tíseň. Já někdy taky, když ráno vstávám, mám jít do práce. Pardon, pane doktore, a vy máte děti? Já mám děti. Jo, kolik máte děti? Tři. Tři? No tak gratuluju. Děkuju. Jste jednou ženatý? Takhle, počítáte. Aha. My si počkáme, až to budete mít. Vlastní děti mám tři. Ano, ano, ale já jsem se ptal, jednou ženatý? Zatím jednou, že? Zatím? Jo, ono je to v běhu nějak. Jo, takhle. Vaše paní se dívá někdy na televizi? Jo? Tak zavolejte, kdyby bylo nejhůř. No. Ale my vám samozřejmě moc krát děkujeme za vaši práci. Já jsem se bál, jestli se to smí, jestli to není násilí. Tak vy, u vás byste jí položili. Když by jí bylo zle, tak bychom jí položili. A co ještě za další možnosti? Za další v nadštěřech, v kleku, ta klasická poloha v polosedě, kterou taky některé pacientky vyhledávají. Po nářadí jste neuvažovali na kruzích? Na kruzích, na žebřinách, no. Všechno je možné. Na žebřinách může rodit? Na žebřinách se taky dá rodit. Jo? No, to je zajímavý, jo. No. V kruzích v podstatě taky. Na kruzích taky není dobrý s tím lítat hodně, protože pak neví člověk, kde to budeme hledat teda. Pak je to porod do košíku. To by muselo být hodně košíkářů připravených a je to riskantní. Do fotbalový brankář. No a další poloha na boku třeba. A tak proč se léta rodilo tak nudně pořád jenom? Na zádech? Na zádech, no. To celý desetiletí se rodilo. Ano. Jo. Protože, a to nám ty ženy vyčítají, že ten porod byl v rukou lékaře, ne v rukou té ženy. Té ženy, no. Což je do velké míry pravda. No a teďko se stalo, že rodila žena doma a to dítě zemřelo, že jo. Byla to nedávno plný novin a tak dále. A odevřela se znovu ta diskuze, jestli tedy rodí doma nebo ne, protože to je součástí taky toho trendu, že ženy nechtějí ani do toho zařízení, když je třeba dobrý. Tak co si o tom myslíte? Já si myslím, že ta diskuse je vedená na špatný téma. To má být zda porod doma ano nebo ne, ale co máme udělat pro to, aby ženy necítily potřebu rodit doma. Doma, aha, jo. No což je tahle ta cesta asi, nebo tímhle směrem, že se jim vytvoří intimní prostředí. Já doufám, že tohle ta cesta je a taky doufám, že kromě toho, že těm ženám dokážeme v našem zařízení nebo v jiných tuhle tu možnost nabídnout, takže taky trošku pootočíme tu diskusi přesně od toho rodit doma ano, ne, k tomu, jak máme těm ženám naslouchat a jak máme to porodnictví kultivovat, tak aby bylo nejen odborně správný, ale taky respektující. A klešťovej. Mu říkám klešťák, no. Když o těch porodech víte všechno, tak já jsem z našeho muzea vytáhl takovouhle věc. To vypadá jako ohříváček na pivo, ale... Ano, dneska to už nepoužíváme a to použití by to nejspíš mělo v tom, že bychom to takhle zapíchli do květináče a nalejvali do toho vodu. Ono to dokonce má takovou měrku tady, takže to bylo praktický. Ale dříve se to používalo jako amnioskop a dívali jsme se tím na plodovou vodu. Takový měřák vody jako. No není měřák, my jsme tam přímo takhle koukali, svítili jsme si. A koukali jsme přes plodový obaly, jakou barvu ta plodová voda má. A jak je to dlouho, co jste naposled koukali?
Loni, jo. Ještě když já jsem začínal, tak jsme hodně dělali amnioskopie. Za poslední 15 let jsem žádnou amnioskopii už nedělal. Tak to jste velmi laskav, děkuju pěkně, já se pak podívám, ale... dobře. Můžete taky. Že byste mi dali kompletkůru, abych mazal domů zase. No. Jo. Děláme pedikůru, manikůru, no všechno by se to dalo. Jak kloupky přistřihnout nahoře, to všechno se dá. A jo, no. Já mám drápky akorát teďko. No, tak dobrý. Ale, takže teďko takhle opláchneme, pak mu dáte ozonoterapii, to je jako na co? Ta ozonoterapie je vhodná hlavně třeba při pohybových problémech s pohybovým aparátem. Jo, bolí noha třeba jako mě. Tak, ale třeba po operaci nebo tohle to, když mají pejsy problémy, třeba starší pejsy, tak to je super. Jo, jako starší pejsek někdy s kolenama mám problém. Třeba bych ozonoterapii asi. Tak to se stavte ale u nás. Jo. No ta ozonoterapie. A vy to nastavujete podle tý psí, podle plemene nějak nebo něco? Ne, mě zajímalo, jaký plemeno bych tak mohl být, kdybych jsem tam přišel. Co bychom to dali jako na buldoka nebo... Ne, jaký se cítíte? Já? No. Na geparda. Na geparda. No, tak to mi to bude muset nějak nainstalovat. Já vůbec mezi psi nepadám, jako nespadám. No tak dobře, tak takhle ošploucháme, to jsem dělal taky, jako já bez těch kvítků jsem takhle psa taky. No tak nedělej furt, člověk. A co všechno ještě u vás můžu jako dostat teda pro pejska, když tam přijdu? U nás můžete si pejska umýt, nebo respektive my vám ho umejeme, abyste se s tím nemusel dělat. Otrimovat, ostříhat. Ostříháte. Tu ozonoterapii děláme, lázně, spa, nově děláme i dentální hygienu. Spa. Máte výřivečku? Tak, tak. Výřivečku máme, to je právě ta ozonoterapie, to vypadá jako výřivka. No, tak už co je vlastně pro lidi, tak to už se skoro dělá i pro psy. No, ono je to spíš obráceně. No, co je pro psy, začíná být i pro lidi. No, takže to všechno dostane, aha. Čili když tam přijdu za špiněným psem zvenku, tak odchází domů půjdu. Kompletně čistý, i zoubky má vyčištěný, všechno. Jo, vypadá líp než ten pán, co s ním přišel. No, někdy jo. Někdy jo. No, zoubky čistíte? Ano, zoubky čistíme. Jak? Preventivně, bez narkózy, bez uspávání čistíme vlastně zoubky. Jako když kartáčkem? Je to potřeba. No, tak ultrazvukovým kartáčkem. Jo, vy máte ultrazvukový kartáčky, aha. Přesně tak. Stejně a pastičku jako, jsou... jako nějakou salámovou třeba, nebo? Kuřecí, no. Stejně jako jsou dentální hygienistky pro lidi, ano. Tak vlastně už jsou teďko i dentální hygienistky jakoby pro pejsky. Mm-hmm. To je taky teďko takovej novej trend. Vidíte to, pane doktore, co mají psi všechno už, jo? No, to už se sem pomaličku dostává všechno. Jo. Takhle si jenom trošičku tady jako... A teď drží dobře, ne? A ona je jinak strašně hodná. To je váš pes? Ano, to je můj pejsek, no. No proto ona je taková vystříhaná. No. No a jak často se tohle musí dělat? No tak jak, záleží, jak tady pejsek. Jo, třeba gepard, to je potom takový... To se nestříhá vůbec. To je jako, ale tak... Co? Ale jak často si ji stříháte třeba? No tak jednou za měsíc. No. Jako minimálně, no. Protože se to potom začíná tak jako plcnatit. A k vám se musí objednat člověk, nebo tam může přijet na blin? Asi objednat, co? Určitě objednat. No. A můžu jít s velkým psem? Můžete, samozřejmě. Tak přijdu s pedikůrou, no, na pedikůru, dogu třeba na pedikůru? Chodí k nám i obrovský dogy, i na tyhle ty, nechci říkat lázně, ale na tyhle ty koupel a tak dále, chodí k nám i dogy velký, takže není problém přijet i s velkým psem. Jo. A jak dlouho to trvá tak? Jako kompletní koupel, nechty, všecko. Dvě hodiny? Mm. Takže ho tam můžu dát, můžu si odejít a přijdu si pro funglovku. Přesně tak. Můžete si dát někde kafíčko. Kafíčko a domů přivedu úplně novýho psa. No. No a co když od vás vyjde, on se mi vyválí? Což oni dělají, protože jim to nevoní často, že jo? No, nevoní jim to. Máte pro ně parfémy nějaký? Máme pro ně parfémy, jsou vyloženě přírodní, ale ptáme se vždycky zákazníků, jestli ten pejsek se válí třeba potom. A pokud nám řeknou, že se válí ten pejsek třeba v nějakých exkrementech a tak dále, tak ho nevoníme. No a proč ho nepomažete tím exkrementem, aby on už se v tom neválel? A ten majitel má pokoj, že má jaksi aspoň nějaký kultivovaný exkrement na něj. Ale už začaly vyrábět i šampóny, které obsahují pyžmo, které vlastně psům voní. Jo, no. Psům voní, lidem tolik ne. No, jo, to bych nerad hrábnul v koupelně vedle. To šprknul do vlasů a
vyšel jak smrdlavá góly. A třeba byste se divil. Třeba byste se divil, třeba by to najednou vzbudilo. To no, já vám pak dám růžičku do vlasů, ale bych vám to střihnul malinko. Já mám teda jiný problém držet rovinu. Jako zkracovat umím, vám, ale malinko mi to jede. Jako. To by vám šlo právě líp stříhat ty psy. Tam není potřeba úplně mít takový roviny. Ty moje vlasy, to bych asi, jako, no, asi bych to no, nechala. Dobře, takže vy vyčistíte i zoubky. Je něco, co zatím nejde? Není. Co zatím nejde? Já si myslím, že v dnešním světě jde už skoro všechno. Že jde všechno. Takže těžko říct. A stane se vám, že se po vás pes vožene nebo něco takového? Ano, stane se. No a co děláte? Co? No co mám dělat v tu chvíli? Nic. Čekám, jestli mě kousne, jestli budu rychlá, jestli budu rychlejší než on. Jestli uhnete jako? Tak, jestli uhnu, nebo jestli neuhnu, někdy už neuhnu.